Takže Martine, porážka 2-3, ale určitě nešťastná, protože jsme 2-0 vedli a takový zápasy vždycky se koušou těžko. No, koušel se to těžko po tom závěru, ale jako prohráli jsme si to sami, no, protože 2-0 vést, první poločas super výkon, jako k ničemu jsme nepustili a hloupá chyba prostě minutu před koncem nebo 10 vteřin před koncem, vlastně kdy padl gól a rozhodčí písknul konec, což je dostalo na koně a my jsme asi nechali trošku bojovnost v kabině a oni zase na nás vlítli nebo prostě zatlačili nás a zase takový hloupý gól na 2-2 a no, druhý poločas byl od nás bídnej. Jak pod ty dva góly poznamenali mužstvo? Bylo to před půlí, po půli, dva rychlé zásahy, v krátkém sledu bylo to 2-2 a začalo se odznova, to asi byl pro všechny z vás složitý moment. Jo, tak určitě, tak když dostaneš vždycky góly takhle, tak je to jako na psychiku, ale jako tam byl problém ten druhý poločas, že jsme nepřistupovali hráčům, nechávali jsme je hrát a oni se dostávali do šancí a my jsme moc nebojovali, až pak vlastně, když dají na 3-2, tak pak zase jsme měli nějaký šance, žili jsme prostě, no závěr byl trošku hektický, ale nedá se nic dělat, no tak 3-2 jsme prohráli a musíme jít dál. Nedošlo k určitému uspokojení po dobrých výkonech v předchozích kolech a výborný první půli v tomto zápase, nedošlo trochu usnutí na vřínech? Je to možný, no, je to, poslední kola jsme hráli tak dobře, prostě bojovně, i teď ten první poločas si myslím, že byl i jako fotbalově dobrý, no ale ten druhý poločas nám nevyšel, nevím proč, nebo prostě nebyla tam ta bojovnost a takový ten klid, no, takže nevím, no, prostě bohužel. Takže Jirka Švác, Jirko, minule jsme se tady pláceli po ramenou po výhře nad Rytmou. Dneska musíš vysvětlit, proč jsme prohráli 3-2 s Rokycanama. Tak myslím, že jsme se mohli dneska plácet po ramenou, protože ten zápas jsme měli lépe rozehraný než proti Rytmě. Myslím, že nás celkem zbytečně dostal dolů ten gól do poločasu, protože jsme stejně vedli, tam jsme nejdřív přežili šanci soupeře ze stavu 0-0, kdy oni mohli jít do vedení. My jsme udeřili, vedli jsme 1-0, byli jsme nahoře, dali jsme na 2-0 a do poločasu dostaneme ten gól. Myslím, že nebyla důvod k panice, ale přece jenom to asi psychiku trochu poznamenalo a do druhého poločasu jsme nevstoupili dobře a bylo to v podstatě remízové hnedka ve 47. minutě, což potom ten zbytek zápasu ovlivnilo. Každopádně 2-0 být nahoře a takhle to spackat, to asi vás trenér pochválil. No tak já myslím, že musíme odlišit od sebe výsledek a hru. Já myslím, že ta hra minimálně prostě těch prvních 44 minut byla opět výborná a oproti podzimu jsme kvalitativně v tomhle směru byli lepší, jsme střelecký vepředu. Výsledek je samozřejmě trpký. Já myslím, že prostě jako to 2-0 už je potřeba dovíst do konce a tam se možná projevila trošku neskušenost našeho týmu. Předchozí zápasy se nám dařilo naopak výsledky srovnávat nebo i otáčet. Tentokrát jsme se dostali do opačné role a nezvládli jsme ji. Tak on 2-0 to je takový zrádný výsledek. Ten, co vede, už si myslí, že má 3 body v kapse, ten, co prohrává, ví, že dá 1 gól a je zpátky ve hře, takže prostě dneska to nevyšlo a mrzí to hodně. Jaký jsi měl pocity po gólu na 3-2? No, tak pocity jsem měl takový, který tady do kamery nebudu říkat, ale jako hrozná škoda, nechali jsme si to trochu protýct mezi prsty, protože si myslím, že v dnešním zápase my jsme byli ten lepší tým a minimálně remízu jsme si zasloužili.